Hele, tak se tě neptám jenom, já ptáš tě i kolis, co, jaký mistr, ten rozdíl. Tvůj mistr se tě ptá, ty varo. Ty vole. Ty nechápeme, že jo. David musel žít. David je žít, vole, že jo, tak my nevíme. Kolis! Jaký ten rozdíl, vole. Jirko! Nevíme. Teď nebudu řešit. Skinheadi. To je fetu. Skáni. Takhle, to je čuráci. Na vandu. Opárně. Taky. To bylo daleko, ty vole, opárně, ty vole. To bych nehal ani vole, utíkl jsem. Vyštěl vlakem, jo. Ty? Jak ty, vole? Takže já, vole. Plašíš, vole, lajzu, ty vole, tam dále pivo. Tam nebude. To nemůžeš poplašit. Tam dám hudbu. Píči. Dám se všude ospodu. Když jsme dovolili mi dát. Dovolili mi jasně. To musel být rád od vás, ne? Dovolili jsme přišli. Jo, kurva. Dáš, vole, kde? Ale já jsem žid. Doufám, že mě nezbiješ, když jsi skinhead. Já mám takový jméno, já jsem David, ne? Takže židovský jméno. A proto nemůžeme. Ty horníkům taky něco máš, ty vypáral, koukej. David. Rytarnu, vole. Co? Já mám rád skinheadi. Ale nejde věru židy. Neznám. Co ty děláš jako skinhead? Vysvětli nám to. Teď mi vysvětli skinhead. Možná já to pokud. Máš rád skinheadi. Že on je žid, ne? Takže já mám na ně dobrý názor. Já proti ním nemám. A řekni mi, co jsou skinhead? Já jsem skinhead. A co děláš jako skinhead? To je ty hlavu, no. Ale obočí. A brání Českou republiku. Jo, to obočí je dobrý. Tak to je dobrý, ty vole. Tak to jsme kámoši. Ale on je šedý. A jo, oni vlastně si skinheadi nepodávají se židama ruce, že jo? No to je jasné. Že ne? Ne. A že jo? Ne. Ne? No, to jsem chtěl slyšet. To je ten rozdíl, ne? A proč nemáš rád židy? Proto jsou svině, vole. Jako cigáry. To jsou taky svině. A jak je rozdíl mezi skinheadem a cigánem? A svině. Já to nevím třeba. Já jsem si ale. Já taky ne. Já jsem skinhead, ale nevím pokoj. Hackem a skinheadem. Čekej, jaký je teda rozdíl mezi náckem a skinheadem? Ano. Náck není skinhead. No. Ale tak nám to vysvětluj. Nesmí na mě. Tyve, musíme na tebe vidět. Nesmí na mě. Musíš říkat, tak u výslechu ne. Jo, u výslechu ne, vole. Ty jsi skinhead, jo. Držím mu. Ty jsi skinhead, jo. Ty jsi spíš jako divnej, ne, skinhead. Nejsi, jaký mi, řekni mi, jaký je rozdíl mezi skinheadem a náckem. Neříkej velký, řekni mi ten rozdíl. No. To si řekl hodně. Ať nám je svítí. Já si myslím, že až nám je musí svítit. No na té musí svítit. Aby jsme kurva věděli, jestli se vůbec tady bavíme, ty vole. No. Já se nebo tě chci mlátit, vypadám jak cigán. Ty vole, tě chci mlátit, jo. To se nenech chodí byt, ne, napadá, ty vole. Já ti připálím. Ne, už nehulíš, jo, jako skinhead. Brko, ne. Brko, no? Ty vole, víš, co to za model tohle? To tě položí, ti říkám. No to kurva, ty vole. Už si nedáš, jo? Ty jsi měkký skinhead. Co? Ty nehulíš, jo? Jako skinhead. Ty jsi u pankáče v hospodě. No. No, nejsi brko skinheade. Nejsi, rozumí. Hovno. Tady tady máš pivo ještě? Ty vole, asi Lvovici. Co lidi si dělali židi, vole, jako po celnici, vole, jdi no. Karpou. Běž lesem. No. Tam chodí skinheadi, vole. Lovecký cestce, vole. Hele, víš, že skinheadi nefetujou? V té písničce. No.
Hele, ty jsi asi měkký skinhead. Nechám prostě. Lojzo, on je nějaký měkký skinhead, ale. Šmit, vole, prostě, jestli má test, ty vole, prostě. Davide, žáhni mi to takhle. Na ucho. Tepe. Tepe ještě. Tepe tak je dobrý, ty vole. Pak jí puč mu kolou. Dělej, ty vole, tohle jo. Tepe, vole. Co jsem tady? Hele, Pagi, vem si ho s sebou domů. Tak jdeme mu dát várka. Hokej si mi dát várka. Bez vody normálně, se souká, ty vole, na slovo. Bez vody. Máte doma chlestek, jako mu dát. To je jak drbej. Korunu pučit za dvě. Lezo, mám tady dva kvárka, jako. Oňo, garpum. Takhle. It's a long road when you're on your own, and it hurts when they tear your dreams apart. And every new town just seems to bring you down, trying to find peace of mind can break your heart. It's so could use a friend. Where